Dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal u recenze tanku VZ-113, což je čínský těžký tank 10. úrovně. Mezi jeho hlavní plusy a klady, mezi jeho hlavními zbraně patří samozřejmě jeho opravdu zbraň, a to dělo, pancíř a taky pohyblivost. Když se pojáme na to úplně trošku přesněji, tak v podstatě, když se pojáme na pancíř, tak s ním taky souvisí výdrž, a to jsou HPčka, což je 2000, což si myslím, že je trošku míň, ale myslím si, že tomu tanku to za stolik neškodí. Samozřejmě tam byly ty přidané HPčka, tak je to lepší, ale je to úplně v pohodě ty 2000. Má teda, když se pojáme na věž, tak má teda ze předu 260, z boku 160 a ze zadu 80, takže 260 má zde, samozřejmě dají se probít ty kopulka, ale jsou těžko strefitelný, potom má 160 z boku a 80 ze zadu, takže v podstatě věž je takřka neprobitelná úplně všude, protože se stačí trošičku naúhlovat a už byste mohli odrazit, takže pro vás je hitzona hlavně podvozek tanku. Když se pojáme na podvozek tanku, tak má na korbě 120 stupňů, což je tohlensto, kde vlastně je to ale pod velikým úhlem, takže v podstatě vrchní plát je neprorazitelný a prorazitelný je samozřejmě jako u všech tanků vana, takže prorazíte lehce vanu. Potom na boku to má taky 160, ale to byste si měli úplně v pohodě s tím poradit, pač to není už pod žádným úhlem. A takže byste v pohodě toho měli prorazit a samozřejmě záda, které měly nějakých zhruba 80 nebo kolik tam psali 70. Takže tak. Takže v podstatě kam ten tank střílet, tak ho můžete střílet do spodního plátu nebo do boku. Když se přesuneme dál, tak to máme tady střelbu. Poškozený minutu má 3276, což je hodně dobrý. Má to teda čas nabíjení 7,3 vteřin a dává to za 400, což je úplně parádní. Znamená, že v podstatě vy nabíjete 7 vteřin, něco přes 7 vteřin a prostě dáte za 400, což je úplně super. Takže je to velice rychlopalný tank. Není to teda jako tank, jako ta devítka, ta to měla tak, že měla dělo, které dávalo za 460 a nabílo 13,5 vteřiny. Takže tam to bylo trochu jiný, právě jsem si myslel, že i VZ to bude nabíjet tak rychle, ještě takový vole damage bude dávat 460, ale nakonec jsem si myslel, že má jenom 400. Ale i to je dost, protože to nabíjí velice rychle, 3200 poškození je velice dobré. Kumulativní, neboli tady v tom našem případě je to heat, jinak APCR-ko je jako základní munice, což je asi to nejlepší, co může být. APCR-ko je prostě, letí to rychle, mívá to většinou velkou průbojnost a pokud je to jako primární náboj, tak potom to dává i velký damage, což je super. A heat není moc dobrý, protože když trefíte pás, nebo takhle byste trefili kolečko, zkrátka někde pás, tak ten pás toho pohltí a nedáte damage, takže s těma heatama dávejte trochu bacha. Potom je tam explozivní, který dává 68, jinak 370 dává, má 335 mm průbojnost, což je úplně v pohodě, což prorazíte fakt úplně všechno. Bude vám stačit i to APCR-ko úplně na pohodu, až je základní munice. A explozivní má 68 za 500. Čas zamíření 42, což může trošku díl trvat, ale je to úplně v pohodě. Není to jako nějak extra je to úplně v pohodě, není to prostě, že byste zamířili a trefili jste úplný hovno, nebo by to dlouho zaměřovalo, je to úplně v pohodě. Nastává tady další problém a to je sklápění, protože má jenom 6 stupňů deprese, což má, že v podstatě máte skoro nulový, takže nejlepší je, když chodíte na nějaký rovný pozice, kde je rovný terén, nejlíp třeba do měst nebo takhle. Na to potom hodně ta devítka trpěla, když ji táhli někam tamhle, tak tam měla fakt asi taky 6 stupňů, ale to bylo tak nulový, to prostě bylo tak strašně maličký sklopení, že opravdu když ho táhli někam trošičku jako do, kde to bylo kopcovitý, tak jako tam hrozně ten tank trpěl a hrozně ztrácel svoji výhodu. 18 náměr, což je zvednutí. Jízda před 50, říkám, ten tank, když se rozjede, tak je hrozný trak, ale potom to otáčení do boku je pomalejší, z toho důvodu tam potom vozím opičí kapky, nebo respektive zvýšený výkon motoru, taky adrenalin, který vozím u všeho, a co jde, a více účelák. To je můj základ, když ten tank potřebuje trošku pomoc toho v tom výkonu, třeba při otáčení nebo rozjezdu a tak, spíš tom otáčení. Tady už jsem všechno probrali. A tady jsou nějaký zbytečné věci. Tak, teďkon co tam vozím tam teda, jak jsem říkal, tohlensto, když ten tank potřebuje s něčím pomoct, respektive třeba pomalu se otáčí, nebo třeba je pomalejší a třeba potřebuje se někam rychle dostat, tak vozím i zvýšený výkon motoru, adrenalin vozím v jakýmkoliv případě, protože to je velice super věc a víceúčelový balíček, který nahradí všechno. Potom mám zásoby, jako vždycky dvě žrádla palivo, aby to rychle jezdilo, aby to rychle dělalo co všechno.
A munici vozím 28,6, protože tam jako v tom není žádný problém. Docela rychle střílíte, takže tam bych si nechal trošku víc těch APCerek, abyste si hned nevystřílili. A vybavení mám jenom nabiják, protože mám málo peněz. Teď mám sice hodně, ale jako kdybyste viděli moje plány, tak ještě stejně mám málo. Tak. Takže tak, mám připravený dva replaye a dáme si jednu komentovanou live bitvu, takže se rovnou podíváme na tu linii. Tato linie se skládá, prosím pěkně, z čínských tanků pochopitelně, asi tady toho nemusím říkat nic moc tanky, docela v pohodě tančík, tady T-34 úplně v pohodě, normální T-34, která prostě je pohyblivá, pancíř žádnej, rychlopalka, jasný. Potom je tady Type 58, což je stejný jako T-34-85, je to prostě takový středně rychlej tank, protože je to střední tank. Má to v podstatě žádný pancíř, jediný co to v podstatě má, tak je zase to dělo, které dává za 2 kg, co rychle to nabíjí. A sklopení zase opět nulový. Nicméně, abych ještě něco řekl, tak oni ještě jsem tohle z toho expil, když v době, když byli takový ten event, že kolik máte tanků v garáži toho týru, tak tolik máte pětinásobku, nebo násobku, a pak přidali ještě pětinásobku, takže kolik máte pětinásobku, takže jsem v podstatě z toho tanku za jeden den nahrál Type 58 a IS-2 vyzkoumal, takže super. Takže IS-2 asi jeden z nejhorších tanků tyhle tý řady, je úplně nudnej, není zábavný, je špatný jak svině, nebavil mě, přeskočil jsem ho. VZ-110 není zase tak špatný, ale nedělal jsem to topový dělo, já jsem si asi půlku a pak jsem to vzal za frýčka, protože kdybych ten to dával do topu, tak to dělo prostě stálo polovinu zkušeností, co ta devítka, takže kdybych to prostě nemůžu nějak to uzavřít, protože ten tank jsem nehrál, taky je v topu, ale vzhledem k tomu, že to dělo je určitě lepší, takže určitě si myslím, že ten tank není zas tak špatný a je hratelný. A zábavný si myslím, že úplně nebude, protože to dělo zase o tolik to nezlepšuje, co v té době, já jsem totiž hrál jenom s tím malým dělem a to dělo si myslím, že to moc nezlepšuje, protože, nebo zlepší to určitě, ale ne zas o tolik, navíc ten tank byl taky dost pomalý, takže tak. Potom nastává tank, který mě docela bavil, a to je VZ-111 model 1.4. Je to teda devítka, která má fakt úplně absolutně malý sklopení, má sklopení třeba jenom podsaď, fakt to má úplně minimální sklopení, on píšou 6 stupňů, ale fakt mám hrozně malý. Co je jeho výhoda, tak je jeho docela jako jakž tak špancíř, hlavně vládl v devítkách a když byl v top týrech u osmiček. Jinak nicméně pancíř byl trošku slabší, takže ten za stolik nepodržel, ale dobře se s ním tradeovalo. Dali jste za 460, klidněji za 500 a vy mám třeba dali za 380 a takhle, takže super. Dělo, opravdu to byla jedna z nejlepších věcí. Pohyblivost nebyla zas tak špatná, abych pravdu řekl. Ten pancíř si myslím, že na tom byl trochu hůř a to dělo bylo fakt super. Ten tank mě docela bavil, jak říkám, hrozně mě sralo to, když mě vytáhli z města pryč a jel jsem někam do kopcovitých terénů, tak strašně malý sklopení prostě bylo. A ten tank na to strašně, ale opravdu hodně trpěl. No nic, pojďme se podívat na komentované hry, nebo komentované replay. Jako první si asi ukážeme hru Pevnost bez naděje, kdy vám hlavně chtěl ukázat pancíř toho tanku, hlavně v sidescrapu. Nic mi na to posunu. Viděl jsem se klasicky na tuto pozici, vždycky sem najdu, počkám se, až tam něco bude a vystřelím. Byly tady ty dva tanky, což nejsou úplně jako ta STIčko není moc dobrý tank, sám ho mám, E50 je dobrá, ale v tom seděl zrovna nějaký cripple. Takže mě střelil takhle, v podstatě já jsem se neměl čeho bát, že jo, STIčko kdyby vyjelo, tak při nejhorším se rychle opravím a zajedu. Takže jsem chvilku počkal, co se tam bude dít a řekl jsem si, že bych mohl zkusit sidescrap. Já to moc často nedělám, mě to moc nebaví, já radši spíš tradu, ale tady je pěkně vidět, jak ten pancíř má a dal jsem tady krásnou ránu. Tady ještě mám dojem, že, ano přesně, netrefím se, jako jedna z mála ran. V pohodě, nabíjí to 6 vteřin s nabijákem, rychlo speedem, nabíjením, adrenalinem, takže úplně v pohodě. V klidu nic neopravu, už jsem odcinkal 1800, už bych byl skoro mrtvej. Tady bohužel, už bych byl jako mrtvej, co jsem odcinkal, tak bohužel jsem ho trefil do toho horního plátu, který je neprorazitelný. V podstatě u všech tanků je horní plát neprorazitelný. No nicméně, já tady teda čekám na to, až tady pán vyjede. On nebyl jako moc zrovna třikrát chytrý, takže opravdu vyjel. No a já jsem asi tady byl v sidescrapu a on asi už nechtěl trade, no tak myslím, že mě teď trefil a zajede.
furt mě trefoval ten pás, myslel si jinak ze předu, jo, já nevím, jestli on jako si myslel, že to jde, ale... ze předu, když trefíte pás, tady takhle, tak musíte mít buď pod dobrým úhlem, anebo hodně silný dělo. Protože jinak ve většině času vy ho jenom rozbijete. Abyste ho hodili na pás a dali mu damage, tak byste museli trefit tady takhle. Tady takhle z boku. Jo, kdybyste ho trefili třeba byl takhle a takhle, tak by to ještě šlo. Ale pokud on mě trefoval tak, že já jsem byl takhle a myslel se, že mě může probít přes ten. Protože nemohl střed do horního plátu, ten mi neprorazí. A vanu jsem neukázal, takže střel do pásu a to neprorazí. Musel by mít hodně silný dělo. Hlavně ne hit, to by pohltil pás. Jo, když střelíte prostě takhle, hitem do kolečka, hodíte ho na pás, ale nedáte žádný damage. Musíte mít silný APčko nebo APSRku. Takže já jsem si řekl, že to tady asi pušnu, protože jako tady není moc, jako moc co vymýšlet. Hodil jsem mu tam pěknou ránu, opět trefil mi horní plátek. 2-3 tisíce damage už odblokováno, což jsou strašní pecky. No a já mám furt full HP, už se schyluje, v podstatě ke konci hry tady už konečně probil. Tak už měl docela radost, tak si tam hodil adrenalínek. No a moc platný mu to nebylo. Já jsem tady hodil tady STIčko, on mi dal damage, a ještě mi trefilo VTčko, jo. Teďkon strašně moc prostě, kurva. Strašně moc těch tanků mě teďkon prostě natrefovalo. Naštěstí jsem měl, říkám, furt ty full HPčka. Nicméně tady takhle jede, což byla chyba, měl jsem normálně najet, nebo nějak to sidescrapnu. Tak jsem chtěl jít dál, a naštěstí jsem si všiml, že tam je to VTčko. Tak jsem si, že se na něj neuvidím, viděl jsem pěkný hovno. No tak jsem, teda si řekl, že pojedu teďkon dál, když zajíždí. No a ještě jsem se nastřelil nějaký ten zbytek damage v podobě toho VTčka nějakým tím hečkem. Tady jsem teda mu trefil tohleto, on mi naštěstí trefil jenom hečkem, mám dojem, že mě trefil a mám dojem, že mu ještě dám jednu ránu, ano, která byla 4200 poškození a mám dojem, že si ještě dám jednu ránu, on tady dostane od toho, ale já jsem ještě APčkem, rychle APCerkem, jsem ho pěkně odrazil. Takže 4500 poškození, myslím si, že taková docela pěkná bitva. Jinak nevím proč, ale vždycky se mi třeba daří nejlepší bitvy v dobách třeba někdy po 10. po 11. hodině večer a díl. Nevím proč, ale hraje se mi tak nejlíp, takže ta hra byla, myslím, že tam zahraná. Takže 4500 damage, Mko to nebylo, ani u té druhé bitvy tam bylo ještě víc poškození, Mko to nebylo, protože byla bohužel. Ale to byla jiná bitva. No nicméně, 4500 poškození, druhá třída. Odehrál jsem si teda tyhle dvě blbosti, nejlepší poškození z týmu a tak dále. Pojďme se podívat na druhý, což je Perla dynastie, která bude zajímavější a bude tam i lepší výsledek. Nicméně pojďme se teda na to podívat, máme tady matchmakingu full desítky, což se dost často nevidí, většinou tam bývá třeba jedna devítka nebo tak. Teď mluvím strašně rychle, vůbec nevím proč. Nicméně já to tady posunu, protože to není nic moc zajímavého, řekl jsem si, že pojedu semdle. Jo, to jsem přeskočil, on to nejde vrátit zpátky. Tady se prostě spot týpek, který byl tady, my jsme ho prostě pušili, jednoduše řečeno, tady se omlouvám, že jsem to přeskočil tak moc. Takže tady jsme ho pušovali, vystřelil si zásobník a prostě skončil, jako tam prostě něco vymýšlel. 140 mu jela na pomoc, bohužel už to nestihla, nevěděla si, že tam je tolik tanků, nicméně já jsem tady ho bohužel odrazil, ale my jsme si řekli, že ho budeme pušovat. Já jsem si teda tady najel takhle, protože mi bylo jasné, že mě bude chtít střílet, takže jsem se najel tak, aby jsem byl v sidescrapu, což se mi taky povedlo naštěstí, a vlastně jsem se mohl vyjít takhle, ale už zajal, takže nic. Nicméně, potom jsou ještě tady tanky vpravo. Já jsem viděl, jak tam pušou, ale říkal jsem si, že prvně bychom asi měli dodělat to 140, že tam nějak vydrží. No spíš ne, tak jsem se tam to vydrbal. Vzal jsem to tudyhle, tady to asi můžu zase trošičku přeskočit. A narazili jsme tady na, prosím pěkně, na S100, na který se docela nafarmím. Mám teda 11 poškození během nějakých necelých 2 minut. Tady jsem teda zkoušel, že bych trefil Hčko, já jsem rychle přehodil na APček, na APCRko, proto by to takhle dobře trefilo. No a tady si nás jako S100 moc nevšímá. Navíc má stokový dělo, takže by nám to stejně moc toho moc neudělala. Tady jsem zkoušel sidescrap, ale ona jako když jede dozadu, ona to docela těžký to takhle dělá. Tak jsem, tady jsem ho viděl, jo, tady můžete vidět, jak jsem říkal s tím. Tady jste to mohli vidět, jo. Byl tady takhle a já mu to trefil. Mám silný dělo, mám velkou průbojnost a navíc jsem mu to trefil, takže jakoby z boku jsem ho prostě trefil. Jo, že jsem ho netrefil přímo jako kolmo je tank a vy ho trefíte do pásu, to mi nic neudělá. To proletí pásem, to nic neudělá. Jo, vidíte, že znovu zase, jo. Tady jsem se hodil na pásek. Hodil jsem adrenalož. A on nemá prostě šanci, jako to už je prostě v hajzlu, to je jasný.
Co se ale děje je to, že už je tady u nich 5 tanků, u nás jsou jenom 3. Za chvilku to teda vyrovnám s tou estovkou a bude to teda, nebo tam má takhle, tak bude teda 3-4, což není zas tak daleko od sebe, ale vzhledem k tomu, tady se mi bohužel nevyšel roll, ale nevadí, na jeho dopnu a zbytečně se vyplejtoval ránu. No a nicméně, v podstatě už jsme zbyli vlastně jenom 2, protože za chvilku je 7 chcípná a nakonec tady sběreme s tím fávem. Jinak to fávo je Čech, já jsem si to všiml až později. Tady asi zpětně za to byla chyba to nás to dělat, mohl jsem to vymyslet nějak trochu líp, ale jako čert to vem to čert. Tak, tady jsem ho teda dopnul, protože ono tam stačí trošku, tam má hodně slabý ty boky, teď tam stačí trošičku více naúhlovat a je to v high. Teď právě začne taková ta sranda, jo, už mám 4,500 poškození, ještě jsou tady prostě tanky. Já jsem se trénal takhle, že bych ho trefil toho nějakým způsobem, ne, si řekla hra. Tady jsem se bál, že mě mohl ještě trefit na poslední chvíli do spodního plátu. Ale netrefil, což je v pohodě. Tak jsem si řekl, že bych mohl takhle najít tadyhle. Tady zkouším, že bych hýtal. To nemůžu, protože jsem kreten, nebo já jsem se měl vystřelil, ale nemůžu, protože jelikož a poněvadž by to pohltil ten plot. Takže, tady jsem teda takhle sjížděl, bohužel jsem ještě schytal jednu ránu. Co se dá dělat? No a už jsem si říkal, že to nevypadá vůbec dobře. Tady jsem teda naštěstí ještě stihnul ho vypnout do spodního plátu. A teďkon jsem si říkal, že to docela dost prdeli. Jo, tady jsem se ještě naštěstí, no, tady naštěstí, já jsem se myslel, že to trefím, já už to bylo pár dní zpátky. Ale právě díky tomu, že jsem ho netrefil, se přesně stane tohleto. Přesně tohleto se stane kvůli tomu, že jsem já debil, prostě netrefil. Kdybych ho trefil, dal mu damage, tak mohl být tuhej. Blbě, kvůli jedné ráně, celá bitva byla prohraná. Takže bohužel kvůli jedný jediný ráně to dopadlo prostě takto, bohužel 5200 poškození, kdyby to jsme vyhráli, tak si myslím, že M-ko už by tam bylo, mají 99 M-ek, prostě nemůžu se dostat dál. Nicméně, myslím si, že na těch bitvách to bylo dobře vidět, takže asi celkem zbytečný si dávat nějakou další komentovanou live hru. Nicméně vám moc krát děkuji za to, že jste se podívali na tu recenzi, pokud se vám líbilo, můžete zanechat like, po případě odběr pro nějaký další recenze nebo streamy. Mějte se krásně a děkuji a čau.